jsme Brainrotům ve 3 hodiny ráno a možná si říkáte proč? Snažili jsme se zjistit, co budou dělat a jak budou děsiví. Tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, momentálně jsou 3 hodiny ráno a jak si můžete všimnout, tak tady máme už všechny telefony připravený. No ale pojďme si ještě rychle představit, jaký tady máme. Je tady například Balerína Kapučína, Tung Sahur, Špionýro Kolubíro, Čiklatejra Bicyklatejra, Tralala Tralala, Cappuccino Assassino a 6-7, který je dokonce zavřený v této kleci za 100 000 lajků. Takže rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a na konci videa si to můžeme otevřít. No a co myslíte? Jaký jako první otevřeme? No protože můj nejoblíbenější brainrot je Balerína Kapučína, tak si myslím, že by měl být jako první a sledujte, jak to vypadá mega hezky a ten kryt, jak je růžový, to je úplně top, takže si myslím, že můžeme rovnou vyndat ten mobil, tak? Cože? A sledujte, Balerína Kapučína dokonce i volá, takže asi bychom to měli zvednout. Tak, sledujte. Zdravím vás, tady Balerína Kapučína a jelikož jste si mě vybrali jako první, mám pro vás jednoduchý úkol. Naprosto miluju dárky a po vás všech chci, ať mi nějaký koupíte a osobně mi ho předáte. Tak to bychom jim měli nějaký dárek sehnat, ale doufám, že je otevřeno, protože jsou 3 hodiny ráno, ale nějaký non-stop znám, tak se tam pojďme podívat, jo. Maska Metal Detox. Až 100 hodin hydratace po jediném použití. Jdeme! Konečně jste tady, nebudeme to zdržovat a jděte mi koupit nějaký krásný dárek, utíkejte! No já zatím moc nápad nemám, co vy? No já docela něco v hlavě mám, ale Domčo, společně prostě musíme něco všichni vybrat, tak to máme hned z krku. Jo, dobře, tak jdeme! Jo. Lidi, je tady vážně obrovský výběr všech možných kabelek, no upřímně nevím vůbec, jakou mám vybrat. No ale třeba tahle se vypadá dobře a má stejnou barvu jako kafe, takže tohle to bude určitě jednoznačně dobrý. Lidi, sledujte, co jsem vzal já, mám úplně nejlepší nápad, protože Balerína Kapučína má rozhodně ráda kafe a proto jsem vzal tyhle 2 nádoby. Myslím si, že tohle jí potěší nejvíce. Tak jo lidi, já se nacházím mezi hračkama. Osvědčený dárek pro holku je vždycky plišák, takže pojďme nějakýho vybrat. Ale nevím vůbec jakýho. Koukejte, tady je Hello Kitty, ten by se jí mohl líbit, tak jo, pojďme předat. Doufám, že jste vybírali pečlivě, můžete mi předat své dárky. No výborně, Anetka koupila kabelku, Domča plišáka a ode mě tady máš kafe. Všechno je moc krásné, ale tenhle je perfektní a díky němu máte úkol splněný, můžete odejít. Jo, super, úkol jsme splnili. Tak jo lidi, momentálně se nacházíme zpátky, no a asi bychom měli zavolat dalšímu Brainrotu, co to bude tentokrát? No to vůbec nevím, ale vybral bych Tung Sahura, toho mám docela rád. Tak jo, Domčo, já ti ho takhle podám a můžeš ho rovnou načít. Tak ho takhle pěkně otevřeme. Koukněte se na to, vyndej to je krásný kryt. Jo. A sledujte, už nám i volá. Dobrý, tak jo, klikám na to a jdeme to zvednout. Tung Sahur, chci po vás, ať zničíte 5 melonů za 10 sekund, jinak si mě nepřejte. No, dobrá lidi, tak jo, já si myslím, že tohle bychom mohli zvládnout, ale musíme někam jinam, do místnosti za ním, tak běžíme. Melony tu máš připravený, tady máš baseballku a makej. No dobrá, tak jo, myslím si, že rovnou můžu začít. Co? To není tak jednoduchý. Ne! Konec! Ne, ach jo, stihl jsem pouze 4. No, to vypadá, že rovnou musíme udělat další kolo. Máme ještě jedno? Ještě máš poslední pokus. Myslíte si, že je vážně dobrý, abych to dělal já? No to určitě, když už máš vyzkoušený, tak ty už určitě zvládneš. Jo, tak pokračuj. Dobrý, tak jo, začneme za 3, 2, 1, teď! Ne, dobrý! Co? Je to 10 sekund? Výborný, super, zvládli jsme to! No, dobrý, tak jo, pojďme dál! No kluci, tak bych řekla, že tohle jsme docela zvládli v pohodě a nebylo to zas tak strašný. Každopádně si myslím, že teď bychom měli otevřít krabičku, kterou si diváci sami zvolí dole v komentářu. Takže rychle pište toho komentovat, jaký chcete otevřít Brainrot. No dobrá, tak jo, já si vytáhnu telefon a podíváme se, co? Vypadá to, že chcete Čiklatejra Bicyklatejra, takže super, pojďme ho rozbalit. Tak, dobrý. Wow, tak tohle to vypadá fakt luxusně. To jo, ale podívejte, tam jsou tady ty žvejkačky. Tak to ochutnám. Tak co, jsou dobrý? Jo. Jo, pravda, jsou dobrý. No výborně, ale lidi sledujte, už nám volá, takže pojďme to rovnou zvednout.
zvládnout. Tak. Jeden z vás bude muset podstoupit úkol, kde musí najít můj klíč mezi 5 balónkama, ale nejspíš se u toho pořádně ušpiní. Cože? No dobrá, tak to asi zvládneme, ale měli bychom si rozhodnout, kdo z nás to bude. Dobře, tak já tam půjdu, protože já si myslím, že to zvládnu. Tak jo, no, teda Domčo, tak jdi, ale musíme si teda hejbnout trochu. Jo, budeme ti držet palce, jdem na to. Tak jo lidi, jsem tady a nade mnou se nachází už tyhle ty barevné balonky, ale říkám si, že růžovej a fialovej určitě praskat nebudu. Začnu tady od začátku, takže jdeme na to. Tak, co je tady? O, co to je? O, fuj, to je byl ketchup a pěkně smrdí, tak jo, jdeme dál. Co je tohle? O, co to je? Fuj, to jsou pavouci, no! Jdeme tady na tenhle modrej. Tak, co to je? Fuj, mouka, tak to je fakt hrozný. Tak jo, teď vůbec nevím, jaký mám zvolit. Tak, zvolím třeba tenhle ten fialový, ne, zvolím tenhle ten růžovej, tak jo, pojďme na to. To je asi sliz, teď jsem dokonce i slizovej. Tak jo, a tady podle mě je... Jo, mám ho lidi, našel jsem klíč, ale teď jsem celý špinavý a půjdu se umýt. Tak lidi, je na čase zavolat dalšímu brainrotu a upřímně doufám, že tentokrát ten úkol bude jednoduchý. No a zvolil bych třeba špionýra Golubíra. Tak jo, pojďme ho otevřít. Cože, podívejte se na ten kryt, to nevypadá jako špionýro Golubíro, ale spíš jako jeho děda. No to asi jo, možná je to jeho děda. No to je pravda. A co, dokonce už volá, tak jo, pojďme to vzít. Tak. Můj úkol bude složitý, budete muset sníst mou svačinu bez pomoci rukou, tak pojďte za mnou. Tak to bude extrémně těžký, no ale já si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Dobrá, tak jo, jdeme do místnosti, kde se budeme teďko krmit. Tohle je moje oblíbené jídlo, na kterém si vás otestuji. No dobrá, tak jo, talíř je tady připravený, ale kdo z nás to zvládne? No tak já to zkusím, protože já jsem jednou měl ruce v sádře a obě dvě a taky jsem musel jíst bez rukou, takže pojďme na to. Tak jo, tady to máš a pojď! Co? Cože? To je extrémně rychlý, Domčo! Wow! Trošku mi to připomíná Chubby Bunny Challenge. No to mě taky, ale musím říct, že to Domča zvládl, takže super! Lidi, sledujte, právě teď nám zbývají už jenom poslední 3 brainroty a koukám, že Sixemon je stále zamčený, takže rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku, ať tady dáme 100 000, no ale který teďko otevřeme? No já si myslím, že bychom mohli zkusit zařvat na stejno brainrota a schválně, jestli se shodneme. No tak si to pojďme odstartovat. 3, 2, 1, tralala! No tak já si myslím, že je to úplně jasný, takže pojďme ho rozbalit. Tak tohle je asi baby tralalero, to je malinký miminko. Jo, ten je fakt nádherný, ten se mi strašně líbí. Co? Jo, už volá, dobrý, tak jo, pojďme to hned vzít. Tak. Ztratil jsem svou milovanou modrou botu a vaším úkolem bude mi ji najít v mém jezírku, jinak vás sním. No dobrá, tak jo, snad to zvládneme, ale teďko venku bude extrémní tma. No ale myslím si, že bychom to mohli zvládnout. No snad to nebude tak daleko. No hlavně tam bude zima, tak jdeme. Jo. Konečně jste tu, doufám, že to vylovíte co nejrychleji, nechci tady čekat celou noc, takže lovte rychle. No dobrá lidi, tak jo, pojďme na to, tak, položíme to tam. To má docela hloubku, to se zvědaví, co vytáhneme. No, už tam něco je. Tak, co to je? Co to vypadá jak nějaký klíče a to je k nějakému hradu nebo k něčemu? Co to je fakt divný. No to teda je vážně divný a divím se, že ten rybníček není třeba zamrzlej. No to je pravda, ale boty to nejsou, takže pojďme znova. Tak, něco cítím, možná tohle bude i větší. No to doufám už. Co, teď to je hlavolám. Co to je ježek v kleci? Snad po nás tralala nebude chtít, aby jsme ho vyndali. No to doufám teda. Nemusíte to vyndavat. Tak to máme štěstí, ale dobrá, pojďme dál. Tak, dobrý, něco máme.
To si dělá telegraci! To je skutečně jeho bota! Je to ona? Ano, je to moje bota, takže dneska vás ušetřím, běžte! No tak hurá! Super, dobrý, tak jo, no a můžeme jít rovnou zase volat. Tak jo, máme tady předposlední telefon a na něm se nachází Cappuccino a Assassino, tak se na něj pojďme podívat. Jo, tak jo, dobrý, já ho vezmu, tak otevřeme ho. No, zajímalo by mě, jestli už zvoní. Jo, zvoní, už to slyším. Dobrý, tak jo, jdu to hned vzít. Tak. A já mám pro vás speciální ninja úkol. Připravil jsem 3 levely věcí, které musíte přeseknout katanou a máte na to jenom jeden pokus. No dobrá, snad to zvládneme, ale já si myslím, že my to zvládneme. No, snad ty levely nebudou tak těžký. No snad ne, ale my jsme šikulky, jdeme! Jo. Tak jo lidi, jak můžete vidět, tak jsme připraveni. Já mám v ruce už katanu a postupně jsme si to rozdělili. Já začnu levelem 1, což je tenhle ananas. No upřímně doufám, že to zvládnu, tak jo, pojďme na to. No tak to bylo docela easy, ale uvidíme, co ty, Anetko. No tak jo, kluci, já to zkusím. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1. Já zvládla jsem to, ale Domčo, půjď si to zvednout ty. Super, tak jo, já jdu na tohle Lego, takže... Myslím si, že tyhle levely jsme zvládli fakt krásně. Ani Cappuccino Assassino by to líp nezvládlo, takže jdeme do místnosti. Sledujte, momentálně je to už odemčený. No super, zkusím za to vzít, tak pojďme na to. Tak to drž, já to rychle vezmu a pojďme se na něj podívat. Ten kryt je fakt nádherný, koukněte na to. No a dokonce tam je strawberry elefantýny. Jo, no skvělý, ale koukejte na to, 6-7 už volá, takže pojďme to rovnou vzít. Kousek od vás je můj 6-7 automat a vy na něm musíte zmáčknout odběr. Cože, takovej automat skutečně existuje? No, ale kluci, tohle to bude rozhodně prkačka, to nejlepší úplně nakonec. Jo, to je pravda, dobrý, tak jo, pojďme, snad to zvládneme. To zvládne v levou zadní. Sledujte, tohle je 6-7 automat, to je neskutečný, no ale co máme dělat? No to vůbec nevím, asi máme kliknout na tlačítko odběru a dokonce 67krát. No super, lidi, rozhodně taky klikněte na tlačítko odběru, ať se vidíme příště a čau!